Dobrý den. Prožili jsme tady krásný dva dny a řadu věcí jsme jednak prožili, ale i naučili. Co chceme, je poděkovat Jirkovi, koním za trpělivost a čas, důvěru, kterou nám dali. Chceme poděkovat skupině lidí, která se tady potkala, protože to byl krásný zážitek. Jirko, moc krát děkujem. Rozhodně se těšíme opět, že budeme moc přijet. Děkujem. A potkat se třeba i s vámi. Dík. To nacházení vlastně a prožívání skrz to ten vnitřní svět, tak to, co vidím pak venku, je mnohem živější, pestřejší. A děkuji za tuto příležitost tady být s vámi všemi a těším se na další sdílení a prožívání, skrze které se můžeme obohacovat, inspirovat a učit, objevovat. Děkuji. To nejzásadnější je všeobjímající láska. Další je nějaká inspirace, kterou jsme tady mohli čerpat, ať už od sebe, od koní, tak samozřejmě od Jirky. A to poslední slovo je prožitek, který má každý z nás úplně nějaký jiný. A já si z těch prožitků odnáším hned několik, nejen z práce s koňmi, nejen s lidma, se kterými jsme tady něco tvořili, i sami sebe jsme vlastně dotvářeli, tak z různých výletů, které vznikly naprosto spontánně, a byl to fantastický zážitek a strašně rád na to budu ještě dlouho vzpomínat a budu moc rád, když se tady příští rok setkáme a kdykoliv se s těmi lidmi uvidím, tak budu moc rád, protože jsme tady vytvořili fantastickou atmosféru a cítil jsem se tady strašně dobře. Takže ještě jednou děkuju. Poselství, který tady z toho místa vzniká, je, že to nebylo na hovno a že to rozhodně není ztracený čas.